Ahoj přátelé, já jsem Evers a chtěl bych vás přivítat u dnešního nového videa. Tímto vám přeji krásné a pokojné Vánoce. Ať vás obklopuje radost ze setkání s blízkými a vaší láskou. V tomto okamžiku si také neskutečně vážím času, který jsme společně strávili na mém vánočním streamu. A děkuju všem jeho účastníkům. Vánoce nejsou jenom o dárcích, ale i o chvíli, které můžeme trávit společně s rodinou. Ať tedy vánoční světla a duch Vánoc rozzáří nejen váš domov, ale také i úsměv na vaší tváři. Veselé Vánoce přeji všem.